Krásné pondělní odpoledne, vážení přátelé, vážení chcimíři, všichni dobří rodáci, mý drazí slované, moc vás tady i s Artíkem vítáme u vašeho oblíbeného pořadu na kávě s Vojtěchem a Pevně věřím, přátelé, že máte časy udělat dobrou kávu a že se společně zamyslíme na tématy, která vás zajímají nebo také trápí. Já jsem téma dnes avizoval už v raných zprávách a nebudu na tom nic měnit, takže dobrou chuť, přátelé. Francie. To, co se stalo ve Francii, tak tomu se říká opravdu majstrštyk. Já se teda usmívám, i když teda není moc čemu, ale rozebereme si to, přátelé. Tak, takhle to dopadá, když má volební právo homo erectus. Tak to je první věc. Druhá věc, největší radost musí mít Lenin. Ten se tam točí načenej úplně, protože to se, to se teda opravdu jako povedlo. Každopádně, já jsem tady avizoval po prvním kole, že bych ještě nejásal, že se proti Národní frontě spojí. Emmanuel Macron odvolal 82 kandidátů a kandidátek ze třetích míst, což se jasně ukázalo. Ovšem, centristé a právě Emmanuel Macron jsou vlastně jedinými opravdovými poraženými voleb když to vezmeme takhle, všude se píše, jako on vyhrál to. Není to pravda. Ten jediný opravdu ztratil. Kdežto, kdo získal, tak bezkonkurenčně Marine Le Pen a Bardelo, protože mají, pokud se nemýlím, místo 89, 124 poslanců, alespoň teď v době natáčení, ještě se čeká na 100% sečtení hlasů. Ten blok levicový, to je opravdu jak by řekli Němci, to je ein top. Ale to nechcete jíst, přátelé, protože tam máte tradiční komunisty, máte tam tradiční liberální levičáky, máte tam zelené a pak je tam ta ultralevicová populistická strana. To je prostě všechno tak nalevo, že si to u nás ani neumíme představit. Vedle nich Kateřina Konečná nosí modré sako a na saku ptáka. Jo? Tak takhle bych to asi přirovnal. To znamená, že je to neskutečný. Jo. Ale, jak říkám, takhle to přesně dopadá, když se chcete spolčit proti domělému zlu. Pak mě taky bavilo to zapalování aut. Tak člověk by očekával, že když teda vyhráli ti jejich představitelé, takže se zapalovat auta nebudou. No a auta hořela, kola hořela, výlohy se třískaly a tak dále. Přišlo asi o 500 příznivců krajní levice, kteří by dělali bordel tak jako tak, zapalovali molotovy koktejly a házeli je na policii. U nás něco, myslím si, naprosto nepředstavitelného ve Francii, úplně normální. Je třeba si říci, že Francie byla vždycky levicová s výjimkou druhé světové války, a to konkrétně od roku 1940 do roku 1945, spíše konce roku 1944, kdy se Francie rozdělila na tu část vyšistickou a na tu druhou část Obě okupované teda samozřejmě, ale ta vyšistická byla jako pravicová, řekněme. Takže to není žádná nějaká novinka pro Francii. Ovšem, když se podíváme podrobně na to, co ten blok těch vítězních, a teď je úplně jedno, jestli to je 178 nebo 185 nebo 205 poslanců a poslankyň, to nehraje vůbec žádnou roli, protože ty obvody, jejich 577 většinu nemá nikdo, takže tam budou tři bloky a ty ještě budou rozdělené do jednotlivých částí, protože je také třeba si uvědomit, že tam byli nezávislí kandidáti, kterých je mezi 16 a 20 asi čtyřmi a ti se někam prostě připojí s největší pravděpodobností k těm silnějším. I tak tam nikdo nebude mít většinu. Ta ústava je tak zvláštní, že nemůžete vyhlásit znova předčasné volby dříve než za rok. Jo? Tak to jsou jako fakta. Takže v tomhle tom vlastně Emmanuel Macron je vítěz, protože si teď může jmenovat koho chce, pak to nějak dopadne, je to prezidentská republika nebo poloprezidentská, jak se to vezme. Říká se, že prezidentská, prostě bez toho parlamentu ten prezident to má poměrně dost jako omezené, ale bývá zvykem, že tam mývá většinu, takže se vládne snadno. Když se podíváme na ten volební program, tak ta, já to nevím, jak to nazvat, Jo, ani. Ale tito levičáci mají třeba v programu, přátelé, že by se vlastně mělo pracovat maximálně tři dny v týdnu. To by chtěli. Jo. Že by měl být podmíněný příjem. Že by minimální mzda měla být alespoň 1600 euro. A tak dále. Takhle můžeme pokračovat. Jestli jako někdo opravdu vyhrál, tak ti, co jsou nakloněni přistěhovalectví, takhle to nazvu, aby mě YouTube neklepl přes prsty, takže si to asi umíte představit, přátelé. Jenomže ani ti to nebudou mít jednoduché prosadit, protože Emmanuel Macron by jako rád v té politice ještě působil a tudíž v tomhle šlápl na brzdu a chce tam dělat reformy, jo, ať se nám to líbí nebo ne, ať mu fandíte, nefandíte, prostě Emmanuel Macron zase není takový šílenec, aby do Francie zval pořád další a další lidi. Když se podíváme na to rozložení, tak tady je to úplně jinak než u nás, naprosto obráceně. To znamená, že Lepénovci vyhrávali O částech a na vesnicích třeba většinově. Běž to ultralevice ve velkých městech Marseille, Lyon, Paříž samozřejmě a tak dále. Takže to je jiný než, než u nás. U nás to bývá v obráceně, ale my tady nemáme srovnání, protože žádná taková ultralevicová strana tady není a zelení naši jsou vyměklí proti jako téhle skvadře, která tam je. Když tam budu hledat nějaké pozitivní věci, vidíte, že hledám těžce, ale jedna věc pozitivní tam je, tak troufám si tvrdit, že Marine Le Pen vyhraje drtivě volby prezidentské v roce 2027. To si myslím, že je naprosto jasné a evidentní. A skutečně, když se na to člověk teď podívá, trošičku s nadhledem, nezaujatě, tak jejich úspěch tam je jasný. 89 a 125 až, já nevím, 134, 136 je poměrně jako velký úspěch. Co mě nejvíce zaráží, je to, co tady říkám poslední týdny. Uzavřou se volební místnosti, ještě nemohou mít žádné výsledky oficiální a už se slaví. To jsme viděli ve Velké Británii u Labouristů, kde Sunak za konzervativce dal okamžitou demisi, nebyly žádné oficiální výsledky. Předseda Labouristů jel ke královi, políbil prsten a jel do desítky Downing Street. To já nechápu tohle. Já jsem si vždycky myslel, že se musí čekat jako na výsledky voleb. Jo alespoň prostě nadpoloviční většina sečtených hlasů nebo něco. Ne. Prostě průzkumy jsou takhle, tak už se slaví. A to jsme viděli včera v té Francii hned vlastně pět minut po uzavření volebních místností. Což teda já osobně považuji za obrovský podvod. To přece není normální. A bohužel se toho asi dožijeme i tady. Tak proč pak chodíme k volbám teda v tom případě? Když si to tady rozhodnou agentury, nějaká část obyvatelné, tak by se mohl vybrat nějaký vzorek obyvatel, já nevím, 1500 obyvatel z každého kraje, ne. Těch bych se zeptal, ale koho by si, Karle, volil? A tak já bych, tak dobře, no, nebo koho si jako chtěl volit, nebo koho si volil, to šílený. Jako v tomhle tady žijeme, já nevím, jestli já jsem na to nečetl zatím jediný komentář nikdy, já vůbec jako nechápu, proč se tím někdo nezabývá, to přece takhle nejde, ne. To je, je, jako já to teda vidím jako jasný podvod, nebo nevím, přátelé, třeba ne, třeba to tak není, třeba se mílim, napište mi to do komentářů, že to je jinak, ale já tohle to prostě vidím jako, jako jasný podvod, takže, jako říkám, snažím se číst ty zahraniční deníky, tam se jako netleská tolik, jako tady v těch našich mainstreamových médiích a někteří jsou docela jako velmi vyděšení, jo? protože na jednu stranu se obávali, lpénovců, ale na druhou stranu, jako tohle to si myslím, že pro tu Francii je daleko horší, protože to znamená daleko tvrdší zelený úděl. Pochybuji, že se bude dál pokračovat v rozvoji atomové energetiky, jako jo, nebo teda nevím, jak to chtějí udělat. Teda jo. A podobně, takže Francie se vydává na cestu Německa, ale ještě teda více vlevo, já nevím, ta už jsou tak vlevo, že jsou vlastně vpravo. Jo. Já nevím, jak to, jinak bych tady to, tady to nazval. A u nás je tohle něco nevýdaného a já se bojím toho, abychom se tady toho také jednou nedožili takovýchhle extrémů úplných, protože my nemáme zatím tak obrovský problém s přistěhovalectvím, ale co není, přátelé, to jako může do jedné dekády být. Já myslím, že to vidíme už od roku 2022, od únoru, co se tady děje, nebo od února, a že to může mít určité následky také. Takže přátelé, napište mi, jak to vidíte vy, budu se těšit na vaše komentáře, já vám přeji, ať máte krásný zbytek dne, ať se vám všem moc daří a brzy zase na viděnou.